Tohle docela roztomilý autentický příběh, který jsem dostal mailem od jedné Veroniky a stalo se to prý kamarádovi jejího kamaráda. Jedu autem a vidím záblesk kamery. Hned jsem pochopil, že mě fotí kvůli překročení rychlosti, i když jsem věděl, že jsem rychlost nepřekročil. Tak abych se ujistil, že mám pravdu, objel jsem ulici a projel znovu v tom samém místě na menší rychlost. Byla to pro mě zábava. Tak jsem projel kolem té kamery ještě třikrát. S rychlostí želvy a s úsměvem do kamery, která mě fotila při každém průjezdu. A teď jsem dostal dopis, kde bylo 5 složenek za řízení vozidla bez zapnutého pásu. Tak, to by bylo všechno.